Takže lidi, vítám vás u zase nového videa a tentokrát si nezahrajeme Roblox, ale zahrajeme si Minecraft. Zkusím tam něco nějak postavit. Neumím stavět, kdybyste si stěžovali, že tak dám si kreativ. Mám ten Minecraft v češtině v podstatě, takže kde to jsem? Hele, tempo. Jsem docela lucky, že to mám hnedka na začátek tempo. Ale to se mi nikdy ještě nestalo. Co to je? Tak. Já jsem měl rád ten Minecraft, kde dostat moc na 5 ironů. Zlaté jablko, další. Montované. Jestli a znovu zlaté jablko. A Hala. Bici. To je totálně příšerný zvuk. To dělala první verze Minecraftu. Tuhle přesně dělali krávy, už se boukly. Pandu. To je úplně totálně divný zvuk. Mohli by přidat v nějaký nový verzi. Nevím, jestli to je už od Minecraftu. Ale mohli by přidat, že v podstatě, když zabijete pandu, tak se z toho můžete udělat pandový brnění a bude to mít aspoň normální prostě jako z krávy, protože jako ovlivní snad pandová kůže, pandy kůže a to a kraví kůže. Druhý templ. Divný. To se mi nic nestává. Takže druhý tempo na hry.
to spravili, už nedá. Máš problém? To je vždycky dost lepší. Koukejte, tohle je z nočního vidění, no. Pod vodou. Krásný to. Úplně krásný, nemám co vyčítat. Můžeme. Jako... Teďka nevím, nebo ne. Myslím, že ne, ale jako teďka ten update jako nejnovější verze, tak v podstatě přidali takový tak trochu malinký horor, jo. Představte si, jaký youtubeři se v tom můžu orientovat. Jako třeba Syria Curry. Jak se v té lavě může orientovat normálně. Já nic nevidím. Já bych měl mít takovou dlouhou kariéru v Minecraftu, tak i tak nevím, takže mi bude všechno k prdu, že nebudu hořet. Mohla by udělat potion, že v podstatě můžeš vidět to. Teďka oba dva králíci díl hezčí. Už jenom jeden. To je hezký. Jak dlouho? Tohle? Kytkou. A tohle je z oceli, to nedává vůbec.
říkají, že taky Minecraft realistický, to není realistický vůbec. Už mě to nebaví. Kdybyste v podstatě chtěli něco, tak já to klidně na Twitchi můžete napsat kdykoliv, nemám s tím problém. Nemám s tím nikdy problém. Nemám s tím furt s tím nemám problém. Prostě napište mi prostě někdy v podstatě, co bych mohl natočit. No a asi do vás nebudem hrát, tak čau.